dovolenou spolu rádi, protože spolu rádi sdílíme ty hezké zážitky a tak dále. Možná ještě na závěr, paní Drahošová, ručíte nám za to, protože teď všichni velmi poslouchají a zvažují, někdo možná rozhoduje se i na základě toho, co slyší od vás, ručíte nám za to, že tento kandidát je tím nejlepším možným kandidátem? Ano. Děkujeme, paní Drahošová.